Zdravím vás, já jsem Filip a vítám vás u dalšího videa ze hry Mafia 2. Jak mě tady vrže židle. A je to teda 8. kapitola, Divočáci se to jmenuje. Jsem zvědav na věci, které tady budou nové. Doufám, že jich tady bude dost a uvidíme. Uvidíme, co nás čeká. Jsem na to fakt velmi zvědav. Co to kurva? Hej Vito, vstávej! Bože můj! Marty, přestaň řvát, jo? Praskne mi z tebe hlava. Promiň, Joey. A přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe. Vito, slez dolů! Pane bože. Tak. Máme jít dolů. A... vzít si časopis, nemůžeme tady někde sednout, já bych si rád zakouřil, asi ne, ale... takže si dám jenom... dáme si pivo. Sednout si tu nemůžu, no nevadí. Tak, obleču si košili a koženou bundu. A můžeme vyrazit. Jo, jinak Marty má, myslím, že nový vzhled. Že měl tu černou košili, ne? Nebo... to v normální hře neměl. Co to sakra bylo? Ten chlap ječí jak skurvená požární siréna. To byl Marty. Pamatuješ se na toho mladýho smrada, co bydlel vedle mě? Musel jsem si vyzvednout nákladák, tak mě svéz. Co je s tím nákladákem? Dneska si vyděláme slušný prachy. Nasedni, vysvětlím ti to po cestě. Budeš řídit. Kam? Riverside. Tak jo, do Riverside. Silný kuřák. Haha. No nic, koupím si noviny. Že v Empire Bay narůstá počet případů prostituce. Jedno noviny, prosím. Tady to máte, díky, jdi se bavit jinam. Já si kupuju noviny, chlape, jenom, tak tě škodil. Martine, debil. A já ho zabiju, vole. Tohle se nebude dovolovat. Zprávy z Empire Bay. Prostituce je k akutním aktuálním problémem mnoha amerických měst, ale v Empire Bay je tento problém zvláště akutní. Guvernér Douglas Jones tvrdí, že tato činnost podkopává institut rodiny a může být katalyzátorem nárůstu kriminality ve městě. Generál Douglas MacArthur, který vedl americkým vojskům během korejské války, byl prezidentem odvolán z postu vrchního velitele. V prohlášení prezident uvedl, že i přes lítost nad tímto krokem klade zachování míru nad zájmy jednotlivce. Zatím zůstává neznámé, kdo bude jmenován novým vrchním velitelem. Ano, ano, pan Douglas MacArthur se svou legendární dýmkou. No nic. Můžeme jít, jenom jdu tady tohodle ještě se s ním porvat. Aha. A jsem tady se policajt. Hej, type mě nějak dává. Haha. Stůj! Co chceš dělat? Dáme jim úplatek. Já jsem ho prostě přál zmlátit. On mě prostě otravoval. Díky za příspěvek na důchod. Takže tak. A je to vyřešeno. To byla noc, co? Jo, dalo by se říct. Co je, snad nejseš nasranej? Kde pár pohřbívat jste? To bylo to první, co jsem chtěl udělat, jenom co vůbec. Ale no tak. V bordelu se zbavil, ne? Jo, to jo, a za to ti děkuji. Od té doby to za moc nestalo. Dobře,
Hele, dneska to bude mnohem lepší, slibuju. No to sakra doufám. Tak jo, jdeme prodávat cigarety. Zajedeme na pár míst a vyložíme cigára. Pak odvezem nákladák Edimu a dostaneme podíl ze zisku. Pohodička. Hele, moment, vzpomínám si, že kvůli jedný takový pohodičce jsem skončil v Lapa. Neboj se, tohle už jsem dělal. První zastávka Riverside. Víš, co říkáš? Věř mi, až dostaneš podíl, poděkuješ. Ha, tak to jsem nevěděl. Umělom jsem zabil policistu. Nějak naboural, to se nestalo, tyvo. A to jsem nechtěl. Tak, jsme v Riverside už. Tady vyložíme cigarety. Teď? Teď se postaráme o naše zákazníky. Budou od nás nakupovat ve velkým. Pojď se mnou. Fajn, vylez nahoru a podávej mi zboží. Ahoj, karton červený. Podej mi karton červený, Chvito. Červené? To je ono. Dobré. Tady máte. Tady. Ještě, že jste tady. Nemám co kouzit. Vezmu si karton modrej. Jeden karton modrej. Modrý karton? Tady máte? To je ono. Tady máte, pane. Nemáte za... O pár hodin později. Seržo, jak se vede? Karton modrých, jako vždycky? On bude chtít bílý. No, já myslím, že si vezmu bílý. Slyšel jsi to? Tak šup, karton bílej. Ty jo, jak běží. Díky, Joe. A teď odsaď vypadni, jo? Tak jo, zmizíme. Nasedej, Vito. Další zastávka bude v Millville. Dneska to jde moc dobře. Vyděláme pořádnej balík. Tak, jdeme. To je docela daleko. Ten kluk Marty, ten taky maká pro Eddieho. Leda ve snu. Ještě mu není ani 18. Občas něco dělá pro mě, vozí mě sem a tam, nosí balíčky, takový věci. Ale už si myslí, že je gangster. Šumí moc na filmy. Pokud tě má jako svůj vzor, tak toho chudáčka čekají ty kůže. Jo, tak ty frajere. Mě připomíná tebe, když jsi byl tak starý jako on. Co jsem tě poznal, strávil jsem 2 roky kličkováním mezi Němčorama v Evropě a 6 let v Lapánu. Takový kůže. To co jde? Někdo ti ráno nachcel do kafe, jako by si zapomněl na všechny ty dobrý časy. Jo, tak mi je někdy připomněl. No, zdá se nějak, že nějak naštvaný. Tak
Tak, za chvíli jsme dál. Teď doleva. Aho, to nevadí. Víš, co jsem ti říkal, jde to jako pomásky. Fajn, tohle mi skoro. Kolik mám? 627. Skoro. No tak co může být lepší? Jseš na čerstvém vzduchu, v dobrý společnosti a vyděláváš hromadu peněz. To není špatný na chlápka, co ho včera pustili z basy. No jo, dobře. Hele, pokud bude i dalších pár hodin tak jako prozatím, tak ti to všechno odpustí. Te, ví to, jak ho znám. Tak jo, za chvíli jsme tam. My jsme tady. A jak už běží, když se to tu schází. Takže modré. Dobré. To je ono. A pak červené. Jak tady můžeme vidět psa? Tady máte, pane, nemáte. Nevím, co dělá tady ten týpek. Červené. Karton červený, chyto. To je ono. Tady. Co prodáváš, kámo? Nakupuješ nebo jen čumíš? Možno. Prodáváme cigára. $2 za karton, kilo za bednu. Nabídnu ti kšeft. Ty navalíš 10 kartonů a možná tě necháme i s tvým kámošem odjet. Hele, frajere, co kdybys zalez do té svý krabičky na kolečkách i se svýma kamarádičkama a já budu dělat, že jsem tě neviděl? Ne. Ty to nechápeš, ty tlustej zmrdé? Tohle je naše území a musíš zaplatit, když tady chceš něco dělat. Takže navál! Ty to asi nechápeš. Máš vůbec tušení, debile, s kým mluvíš? Máš poslední šanci. Seber se a vypadni a... Jo, já ti povím, s kým mluvím. S tlustým, zasraným talianským buzerantem, který mi na mým území prodává kradený cigára a je na čase, abys zavřel krám, kreténe. Fajn, chlapi. Myslím, že jim prodáme trochu oč. Do prdele, Joey! Kurva! Jak se ti to líbí, špeko? Co na to mám říct? Tohle si o tom myslím. No tak, vlez do auta a jedem. Tak jo, dostaneme jednoho toho zmrda a dám... Taková novinka, že měl... Šlápni na to, Lito, ujíždí ti. Mám pedál na podlaze, Joe, tohle... Že měl čepici. No, ale ono není možné ho chytnout, no. Takže... Nevadí. Do prdele, co teď? Do prdele, měli bychom to ohlásit, Eddie. Zastav u budky a zavolej mu. Dobře, najdu telefonní budku. Já vím samozřejmě přesně, kde se nachází. Tak, pozor na policisty, ať zase mi nedají pokutu. Jaký debil do nás narazil, zaskete ho. Jasně. Oni zrovna taky, zrovna tady musí být, zrovna když tady já jedu. Tak, tohle ne teda. Mi bouchne do auta. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíji! Tak, já si jdu zavolat. Potvrzuju. A nejdu.
jsem myslel, že si zavolám od Joe, ale tam nemůžu odtamať volat. Tak teda u té buďky, no. Někdo tady bude volat ještě. Ach jo. No konečně. Uni. Neuvěřitelné tady to. Ještě schválně, když tady oni jsou kolem, vole, tak oni prostě tady zrovna si musí telefonovat. Eddie, to jsem já, Vito. Hele, máme problém. Převáželi jsme cigára a ti zatracení masňáci od někud vylezli a zapálili nám ten zasraný nákladě. Cože? To si kurva děláš, prdel? Co pak se nedokážete postarat ani o partu posraných masňáků, co se kurva stalo? Hele, Eddie, poslouchej, nebyla to naše vina, jo? Zapálili nám ten zasraný nákladě, jak dřív, než jsme si stačili někoho všimnout. Všechno prostě zhořelo. Jednoho jsme dostali, ale... Co je mi kurva potom? Přivezte mi moje prachy. Za ten nákladňák jsem vyhodil dva táci a chci je zpátky. Naštěstí pro vás dva pitomce je tady u mě Derekův Steve. A právě jsme se bavili, co s těma mizerama uděláme. Postaráme se o ně. Steve na vás počká před hospodou Crazy Horse. Ví, kde to je? Tak jo, Crazy Horse. Vím, kde to je. Steve sebou bude mít pár chlapů. Ukažte jim, že se do nás nemají co srát. Ale žádný střílení, ať to vypadá jen jako bitka mezi gangama. Nechci si zítra ráno v novinách přečíst něco o masakru. Tak jo, Eddie, jasně, neboj se. Postaráme se. Tak jo, jdeme do té hospody Crazy Horse. Máme se setkat se Stevem před hospodou Crazy Horse. Dobrá zpráva je, že nám s nima pomůže a ta špatná... Ale ještě bych zavolal... No nebo ne. Já to zkusím projet. Že z těch hajzlů nějak vymáčkneme dva táci? On se pak teleportuje. Jinak zatím, čeho jsem si všiml nového, je, že on tam měl přidanou tu čepici. A že ten Marty vypadal jinak. Eddie byl v telefonu kurevsky nasranej. Stejně jako jsem nasranej já teďka. I kdyby ty debilové neměli v kapse ani halíř, vykopu z nich sraček za dva zasraný tisíce. Dobře, Dleto. Ale jak to, že Steve dělá pro Eddie? Vždyť ten dělá pro Dereka a Derek patří Vinci. Jak to mám sakra vědět? Ale hele, ty taky občas něco děláš pro Dereka, ne? I když pracuješ pro Eddieho, všichni musíme dělat, co musíme, když chceme víc peněz. Tak jsme tady. Nazdar, Steven. Hej. Nazdar, chlapi. Marty, co ty tady děláš? Hej, Joe, do tohohle jdu s váma. Steve říkal, že se můžu přidat. Steve, není tohle? Někdy se to kluk musí naučit. Proč jsme tady, Steve? Všichni ti chlapi jeli ocelárně. Tady se většinou setkávají, takže začneme tady a pak půjdeme do ocelárny a dokončíme to. A proč ses nabít, že nám pomůžeš? Ti buzeranti rozflákali auto mému bratránkovi. Okradli ho a vyrazili mu tři zuby. Ti zasraný hajzlové dělají problémy v celém městě. Nedávno... Drž hubu, kluku. Já tady mluvím. Takže, jak se píše v Bibli, oko za oko, zub za zub. A začneme s touhle dírou. Takže co je v plánu? Nejdřív to tam vymlátíme. A jak to uděláme? Tímhle. Do toho, chlapi. Hej, tak jdem, chlapi. Tak buď můžeš pomoct, nebo nám jít z cesty. Dáme těm zmrdům lekci. Co to kurva bylo? Fajn, jdem rozčet ten bar. To je kurva nádhera! Já jsem si nechal dali nějaké náboje. Takže už to střílet nebudu. Dáme jim malej dáreček. Víte,
co, Marty, v kufru mám nějaký molotovy. Vytáhněte je a naházejte je dovnitř. S potěšením, Steve. Molotovy mám. No tak, mám ještě. Doufám, že to takhle stačí. To je naučí. Haha. Jej, jsem jak špinavý, tyjo. Dobré, nasedáme. Počkáme na vás dva u hlavní brány. Tak tam. Dobře to hoří. Jeď do staré slevárny. Tak jedem. Tak jsme tady. Rozbíječí bran, vezměte si pálku, jo, tak tohle to je nové. To tady jako nebylo, jsme tady. 16. Já mám si vzít pálku. Otevřít kufr. Tohle to je úplně nové, tohle to je vystřižené, mám tady teda pálku. A promluvte se Stevem. Jak jste se sem kurva dostali? Přijeli jsme autem, hajzle. Další. Pěkně. Jste mrtví, buzeranti. Čau, bacha! Díky, kluku. Do prdele, oni mají bouchačky. Do nich! Zastřelte tu svině! Tak, kvůli tomu jsem si nechával toho Tomsna. Tohle tě naučili v armádě? Výborně. Pomalu kupředu. Zatím na to vychází. Dostá dobře. Pozor na to auto. Ou, tyjo, malem to zabilo Joe'a. Odpálí tu nádrž. Nice. Tady si pozbírám nějaké zbraně, doufám. A máme to save, když tak, pokud bychom umřeli. Což doufám, že se nestane. Máme tady M1 Garant. Kolu a granáty. Takže to si vezmu určitě. A jdeme. Teď si vezmu ty granáty a naházím je tam. To bylo dobré. Jo, ještě že mě nezabil teď. Tohle to se mi ale povedlo s těma granátama.
Ale ještě to není všechno. Co to bylo? Co to bylo? On byl za mnou, já jsem byl za ním. What the fuck? A proč oni ho nezabili a utíkali dál? Zvláštní. Co jsem měl dělat, když on mě ani nevěděl. On najednou mířil tam a najednou mě to zabilo za mnou. Dobrá, no. Tak to dám znovu, no. Jenom zvláštní, že oni kolem nich proběhli jenom, ani ho nezabili. A on se dívá na ně a najednou mě dá moje takhle ránu. Zvláštní. No nic, tak to zabiju znova, no, ale to mě docela, jsem dlouho neviděl tady to. Tak vezmu si tu brokovnici a olejničku, také zbraně tady určitě vemu. A jdem. Ty, oni to zase úplně proběhli. Oni už jsou tam, jo? Tak naštěstí mi tady nikoho nechali, jo? Za sebou, kdyby mě zase zabil. Fuj, super, mám to. Já si jdu ale pro tu MP40 ještě. Dobré, mám to. Mám docela dost zbraní, takže super. Tak naši kolegové dorazí poslední zbytky. A máme to. Hele, tohle se nám trošku vymklo z rukou. Eddie nebude mít zrovna radost. Eddie bude v pohodě. Co jsme měli dělat, nechat se postřílet? Ti zasraní kreténi už aspoň nikoho nebudou otravovat. Co teď, Steve? Já teď půjdu domů a podívám se, jestli konečně zabere ten ricinový olej. Mám zácpu už týden, mějte se. Joey a já máme ještě práci. Tak až potom. Do prdele, kdy teď seženeme dva táci pro Eddieho? Máš tušení, kolik stojí taková lekárna? Cože? Pro? Sakra, Vito, ty seš genius. Tyhle mašinky nejsou laciný, že jo? Sadím se, že nám Derek za to hledá aspoň tisícovku. Tak jo, odvezu to. Válečná kořist. Počkám na tebe u Falcona. To zní jeho plán. Setkáme se v baru. Takže to, co teď on řekl, že proč, tak to bylo přidané. To jsem si takhle všiml. Jinak pak ještě v těch docích tam by měla být nějaká nová cutscéna. Jinak čel jsem si taky všiml, že tady přidali nějaké zápasy a taky závody. Prodej karigy Darkovi doku. Jo, takže si to pak někdy, až to bude přístupné, můžeme to zkusit. Na to jsem jako fakt zvědavý. Já jenom nechci, ať mě zase chytnou policajti, takže budu muset jet normálně. Dobré, dobré.
a jedem. Nesmím to rozbít. Tak za chvíli jsem v tom přístavu, nevím, proč mi to neukazuje ten, kudy mám jet. Já se tam dojedu sám, jo, jenom že to většinou vždycky ukazuje. Tak, jsem tady. Decided to join us. Hey, it ain't that easy getting here from the other side of town, you know? I didn't feel like getting a ticket from every cop in the city. Come on, the cops ain't that bad. It ain't like we're in lost heaven. Dobrá práce, chlapci. Máme dost času naložit, než bude muset loď odplout. Tady máte peníze. Thanks, Derek. All right. Gotta be getting back to my lunch now. See you later. Dej Edimu jeho $2000. Chtěl jsem ptal jsem je to, jestli mám prodat to vytuněné auto, tak jsem dal ano. To je taky nová věc, nějak tady to scéna to bylo taky nové, tak aspoň něco nového. I když tady ty věci už byly i v té minulé verzi. Nic, já tady ukradnu auto. A pojedeme ke Dýmu. Dát mu ty jeho peníze. Fajn, jsme tady. Dej Edimu v Mlsné Falcon jeho peníze. Jdi mi z cesty. Dobře, dáme mu peníze. Takže? Tady jsou. No to se mi kurva ulevilo, zasraní feťáci. Teď vědí, že si mají dávat bacha. Dobrá práce. Tady máte podíl. Díky, Eddy. Potřebuješ od nás dneska ještě něco, nebo je to všechno? Musím se o něco postarat. Ne, dneska už nic. Kdyby něco, tak zavolám. Mise splněná. Pro pokračování se vyspí v... Co vám můžu nabídnout, pane? Jo, jasně. Dobrá volba, pane. I domů. No, tak to je všechno. Tak bohužel tady ničeho nového jsem si moc nevšiml. Prostě normální kapitola s tím, že ty věci, které tady byly přidané,
tak už byli v té verzi, která vyšla před rokem. Ale nevadí, třeba v té deváté už tam bude něco novějšího. Ale tady jsem si bohužel ničeho nevšiml. On s jedem domů. Tak jsem doma, skoro. A uvidíme se potom v 9. kapitole. Fajn, úspěšně jsme to zvládli a jdeme domů. Jo, já ještě musím nahoru. Si říkám, proč mi to nejde otevřít. Tak, dám si ale nějaké pivo. A tohle to je konec. Je tady možno ještě si sednout. Tak si sedneme ještě tady u nás, doma. To jsem ještě neseděl. A dáme další, dáme nastavení kamery, dát kameru a předchozí a kouř. Dám, já si dám cigu. To jsem ještě nedal. Tady takhle u mě v bytě. Super, mám to. Vystoupit a můžeme spát. Jít spát. A tohle bude všechno z téhle kapitoly. Takže já se s váma rozloučím. A uvidíme se u další kapitoly, která je tady tahle, která je úplně nově přidaná, ale to až později. Já nevím ani, jak tu kapitolu pak ještě nazvu, protože to je taková kapitola, že to není ani kapitola 9, ale zároveň to není ani, že to nemá nějaké číslo, prostě, že to je úplně nová kapitola, ale k tomu až později. To bude trošku takový speciálnější díl. A to je teda všechno. Já se s vámi rozloučím, mějte se hezky a ahoj.